Dobrý večer. Krimi zprávy začaly a jsme rádi, že se díváte. Několik hasičských jednotek vyráželo dnes brzy ráno do obce Bzí na Jablonecku. Hořelo v zemědělském areálu, ve kterém bylo ustájeno několik stovek krav a telat. Na místě natáčel Libor Tampier. Obrovský sloup dýmu viditelný už zdaleka se vznášel nad plechovou halou hned vedle silnice. Hořet začalo krátce před 6 hodinou v areálu zemědělské firmy. Vzplála budova, ve které jsou uskladněné balíky slámy. Ten oheň se naštěstí podle aktuálních informací nedostal k dalším budovám, kde jsou zvířata. V době příjezdu byl zasažený objekt, už to šlo střechou, požár, jsou tam balíky slámy, je to oddělené ještě konstrukčně od další části ty budovy, kde jsou nějaký stroje, ale tam se požár nerozšířil, takže to udrželi vlastně v tomto požárním úseku. Hasiči museli plechovou halu postupně rozřezávat bruskou, aby se k plamenům uvnitř dostali. Později nasadili i nakladač, který balíky slámy vyvážel ven. Zásah komplikovalo mrazivé počasí. Voda, která stříkala z hadic v minus 10 stupních, okamžitě přimrzala k silnici a hasiči měli často co dělat, aby neuklouzli. Vyšetřování příčin požáru je ještě hodně daleko. Místní lidé jsou ale jednoznačně přesvědčení, že hořet nezačalo samo od sebe. Měno to musel zapálit, no. To šli od nějaký zábavy a tak, že určitě to je jasný. Policisté jsou ale zatím v hodnocení zdrženliví. Důkladná prohlídka vyhořelé haly proběhne až zítra. Na místo přijede i psovod se speciálně vycvičeným psem. Do té doby vyšetřovatelé nevylučují žádnou z možných variant. Od technické závady přes nedbalost až po úmysl. Libor Tampier, Prima FTV.